Zase z kráhu. A navíc lítací, protože se tady jaka vznáším do stropu. Jo. Uleva? Poznat pravdu sice nemusí být zábavné. Já to poznám. Tak co je? Vlastně potřeboval bych si s tebou o něčem promluvit. Noví členové rodiny ale zábavní být mohou. Prdele. Hele, ale všichni najednou. Prdele! O zážitcích, na které nelze zapomenout, o rodinných tajemstvích, Ale byl to naštěstí Pavel. která vás překvapí. Jsi to věděla, že se s nima stýká? Samozřejmě, že jsem to věděla. Věděla jsem úplně všechno. On ho normálně udělával slíčně. Jo, Víte, výslech, krásná dámo, výslech, to je umění. Víte? Film Jana Hřebejka a Petra Jarchovského Kawasakiho růže.